Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s novým videem ze hry Stellaris z našeho nového Let's Play z DLC Necroids. Soranští nekromágové, což jsme my, se tady pěkně rozšířujeme a zabrali jsme poměrně dost soustav, taky se to podepsalo na našem Empire Sprawlu, tedy na tom, jak jsme rozlezli, což nám dává určitý postihy v rámci cen technologií, výzkumů a kampaní, tedy ediktů a dalších tady ceny tradice a tak dále. Takže to je docela nemilé. Za druhý jsme na streamu včera zjistili, nebo začínáme se dostávat do toho, jak se tihle nekroidi rozmnožujou. Protože vy, kdo jste nehráli za nekroidy, tak to je docela změna oproti tomu, jak se rozmnožuje klasická rasa. Vy, kdo jste hráli, tak jistě uznáte, že to je takový lehkej nezvyk, takže když si to zhrneme, tak my jakožto soranští nekromágové jsme hlavní rasa, vezmeme si tady naši Amatunu, náš hřbitov, hlavní planetu, a naše populace se skládá ze soranů, což je většinová tady populace, 3/4, a tady necelou čtvrtku tvoří jastůni. A jastůni, to je naše taková jako podrasa, nám slouží víceméně. A jastůni jsou ti, kteří se rozmnožují klasicky normálně. Prostě se řekněme, no, víme. A my, jakožto sorani, se rozmnožujeme tak, že požíráme ostatní rasy. Ne nutně tyhle ty jastůny, ovšem s těma jastůnama my máme své vlastní plány a každých 10 let na planetě, kde se nachází tahle síň povznesení, tak vezmeme 3 jastůny, kteří tam pracují jako nekrofiti, a povzneseme je na sorany. V úzovkách povzneseme. Sežereme. No a ten rituál je zahalen tajemstvím, takže nikdo neví, co se tam skutečně děje, ale vstoupí jastůni, vystoupí soraní. Tak. Tím samozřejmě se takhle rozšiřujeme. Problém ovšem začíná nastávat v tom případě, kdy mně přijde, že poměrně rychle žereme ty jastůny na těch planetách některých. Takže asi se může i stát to, že je sežereme úplně. No, takže je dobrý jastůny tak nějak dát na ostatní planety. Ze začátku je však nemilé, že jastůni se mají vypnutý kolonizační práva, takže jim to musíte povolit. Já jsem to nechal zakázaný, protože přece nedovolím nějaký podrase, aby se nám tady kolonizovala někde, takže my jakožto soraní kolonizujeme planety, ale pak tam přesídlíme nějaký jastůny, aby se tam rozmnožovali klasicky. Co se nám tady povedlo je, uděláme takový rychlej recap a pak se pustíme do pár do dalšího hraní, jenom abyste byli v obrazi. Ti z vás, kteří nekoukáte na streamy, zabrali jsme tady jednu planetu, jenže ta byla pouze 20% habitability, no zabrali. Nekroidi to mají trošku jinak v tom ohledu, že jim se ty obyvatelné planety, které se nacházejí kolem, nebo je větší pravděpodobnost, myslím, že se jim tam objeví ty primitivní civilizace, jako je tady třeba Grumium. Tady je, ne, to není ono, počkej, kde to je? Tady byl Fatis. Ještě někde? My jsme už sejmuli další. Tak už asi jsme to všechno zabili. Ne, no, to je jedno. Prostě primitivní civilizace, doba kamenná. A vy je dobijete. Pak tam nastane kulturní šok u té rasy, což je taky jako nemilý. Můžu já to zpomalit třeba jako na nějakou super pomalou rychlost, aby to aspoň trošku jelo. Já mám plný influence, to je blbý. Nemůžu vydat edikty, můžu jeden, ale ten je k ničemu. Ach. Můžu se rozšířovat, ale ten sprawl je strašný. Upřímně. Já se potřebuji dostat na některé základny, na některé soustavy, které by mi docela pomohly. Hlavně z hlediska... Jo, vyjedou zpátky, tady jsme bojovali. Hlavně z hlediska obrany naší říše, protože tady jsme narazili na X-Idar Star Collective a ty se nám sem začínají rozvíjet. Já potřebuji zabrat tohle z toho. To je vstup do našího tady sektoru, řekněme. Takže tady naše flotila, soranská centrální flotila admirála Christiana, se pojede opravit našich 18 korvet a pojedeme dobít tyhle ty améby, nebo co to je? Asi améby tady jsou. Možná ne, to bychom, no možná jo.
a my by tam měli být asi. A jo, měli bychom to tady dál zabírat. Problém je teda ten sprawl, no, ten bude hnusnej. Muset nějak začít kompenzovat. No, každopádně, vy zaberete tu primitivní planetu a na té planetě je nějaká populace, tady bylo konkrétně asi 12 nebo 11 populací těch primitivních, no a já můžu nastavit, že tu populaci, teda když to vezmu třeba tady, dáme purge, respektive dáme undesirables, že jsou nechtění, tím pádem odemkneme možnost je vyhladit a vezmeme nekrofáž a nekrofáž z nich vlastně dělá tu naši soranskou rasu. Tím pádem se ještě další způsob, jak se rozmnožujou sorani. No, problém je, že tady pak vznikne kulturní šok, což je trošku pitomý, protože vy, i když vyhledíte kompletně celou populaci té planety, tak ta planeta z nějakého důvodu je furt v kulturním šoku, i když tam už není, kdo by mohl být v kulturním šoku. Takže já jsem veškeré obyvatelstvo přesídlil do nové planety, tady byla tahlensta, která je už 80% habitability, což je super. Protože tahle je jenom 20% habitability blurb. A tady jsou těžké penalizace, 80% údržby populace, 80% používání amenities a tak dále, tak dále. Prostě strašně nevýhodný, zvlášť ze začátku vám to zabije ekonomiku. To znamená, jsem to přesídlil všechno sem, což byl problém, protože tady nebylo místo a nezaměstnaní a já nemám minerály, abych rychle stavil budovy, takže bordel nad bordel. Něco jsem dal i na hlavní planetu Amatunu, tady máme nezaměstnaného jednoho soranského dělníka, takže bychom tady mohli postavit City District, což stavíme výborně, protože tady je strašně málo distriktů, takže tady budu chtít vystavit všechny tyhle ty ještě City Districty, což mi odemkne 15 celkem housingu, máme 2, takže 17. No, takže co nejvíc těch slotů chci odemknout prostě budov. Tak to je jedna věc. Druhá věc je, že kolonizujeme Andak Prime, což je další planeta, kterou jsem tady našel. To je zde, ta je 60-ková, nic moc, jsou tam taky postihy, ale já prostě potřebuji místo a potřebuji se rozmnožovat a rozšířovat a stavit další budovy, takže to hold musíme využít. Výborný je ovšem, že tady na Fatisu, kde byla další primitivní civilizace doby kamenný, tak jsme našli Gaia svět, který jsme zabrali, který je potřeba ještě vylepšit. Nebo tady vyhlazujeme. Oh! Nevyhlazujeme. Oh. Počkej, tak já tam pošlu Sorana. Můžu poslat Sorana nebo? Počkej, jak to funguje? Si můžeme ukázat v praxi. A, tady, Slerpanor. Muluskoidi. Citizenships. Otroci. Já si můžu nechat jako otroky. Přímě. To je další možnost. Ovšem, já úplně nevím, jestli se chci tady patlat s otrokama. To je takový jako... Oni se vám bouřej, pak je musíte zabít, pak máte nepokoje, pak vám klesne produkce. Je to otrava. Pop growth, minus 15%, jo, z imigrace, no tak to je dobrý. Habitability plus 20%, to nepotřebuje. Pop growth speed, ale to vyhladíme. Tak, vezmeme, dáme je jako nechtěné, jasně, a budou purge type, je nekrofáž. Takže z nich uděláme z nich postupně naše. Já tam přepošlu nějakýho jastůna, pravděpodobně. Bychom tam mohli poslat jednoho workera tady z téhle planety. Můžu tam poslat? Fatis, výborně. Jastůnskýho dělníka. Oh no, my tady máme už jenom... Ne, počkej, tady máme. OK. Jastůni jsou otroci, teda mimochodem u nás. V Impériu, se zapomněl. Jo, tady máme 3 nekrofity, ze kterých se za 6 let stanou sorani. Tady máme 4 farmáře a 2 těžaře. Tak přesuneme tam jednoho tohohle z toho. A mohl bych tam přesunout možná i nějakýho sorana. Co? Teda záleží, jak je na tom ta Amatuna. Oh, 40 populace. Nemůžu. Kdybych tam přesunul dalšího, tak mi to zruší tuhle budovu. Protože to je na 40-kovém slotu. Takže to jsme skončili už. Takže tady máme, tady je minus 4 pracovní místa, 9 housingu, stabilita tady je pouze 11, já budu muset vyhlásit asi staný právo. Tak, amenities jsou tady špatný, kriminalita je tady velká, chtělo by to udělat nějakou, já si říkám tu genetickou laboratoř možná, tady gene clinic, protože to zvedá amenities, což bude potřeba k zlepšení stability a hlavně to taky urychluje populaci. Je docela dobrý, to by šlo,
úplně nevím ještě, na, jak ideálně se zbavovat, nebo jak... jak ideálně pracovat s tím kulturním šokem a dalšíma tady se stabilitou. Jak co nejrychlejc zvýšit stabilitu na té planetě. Protože teď je 11%, což je strašný. Což nám minus 39% ze surovin, z pracovních míst. Minus 39% trade value a emigrace je 78%, což mi asi nevadí, oni nemají kam emigrovat. Dobrý, už to stoupá, to asi možná zapracovalo to starý právo tady. Každopádně tam dáme tu genovou kliniku, protože budu potřebovat, aby se mi co nejrychleji rozmnožovaly ty jastůni. Tady už se začínají rozmnožovat trošku, to je fajn. Necháme bejt chvilku, to se rozjede. Takže to by byly naše populace, to by byly naše planety, ekonomika jako je na tom tak asi, nic moc. Alois je super, já vím, že bych ho mohl prodat třeba, jo, ale jako mě strašně ty kurzy, ten kurz, že za 250 Aloise dostanu jenom 687 energy kreditů, to je hrozný, když nákup je ta, jako úplně, to je strašný. Hele, máme další tradici. Tradici, my jsme kompletně otevřeli expanzi, teď máme supremacy, to můžeme dootevřít, protože my máme dva sousedy, kteří nejsou úplně jako nejhodnější, řekněme. Asi nemají nás v lásce, nás asi nikdo nebude mít v lásce, protože všechny pojídáme, ale já přemýšlím, co si teďka odemkneme. Zdali budeme pokračovat v supremacy, anebo, protože tady máme fleet command limit, což nepotřebuju, admiral level cup taky nepotřebuju, je zbytečný teďka to odemykat. Stejně taky, tohle co už je dobrý, protože ship fire rate, zvedne to rychlost střelby o 10% našim lodím, to je fajn, to budeme mít převahu v boji. I tohle to není špatný, to je takový obraná tradice. Vůbec špatný by asi nebylo se mrknout na prosperitu, páč by nám to přidalo mining station output, vzhledem k tomu, že se potřebujeme zaměřit teďka trochu na ekonomiku. Jestli budeme válčit, jakože já jsem docela agresivní rasa, měl bych válčit, jenže já osobně jako hráč nemám rád tyhle brzký války a výpady a já radši se zaželvím a bráním a pak až mám prostě převahu, tak vyrazím, ale to, no, zkusíme to hrát jinak, než jsem zvyklý, ale tohle z toho prosperita je ideální stav, jak podporovat ekonomiku, kdy hnedka ten první adopční efekt je plus 10% k výstupu z těžařských stanic, což je super, ale technologie. Údržba budov a distriktů je snížena. Jdeme tohle. Výborně, to by nám mohlo zvednout příští měsíc, což je teďka 3.3., tak za 27 dní nám to zvedne trošku příjmy. Ha, vyzkoumali jsme plus 20% physics, výzkum za laboratořích. A můžeme odemknout teďka další věci. Máme tady 10% k laboratořím. No, to bylo k výzkumu, myslím, že fyziky jako takovým. Tohle je k laboratořím. 10%. To není špatný. Colony development speed, to vždycky, to nikdy nedělám ze začátku. Úplně jako na to relativně dlabu. Já tady stejně nemám moc co kde kolonizovat už. Problém, takže tady leda, tahle 60ková planeta, ale to je jenom 13 distriktová, to se mi moc nelíbí. Tady ještě jedna a to je taky 12, takže to je špatný. Takže nejspíš dáme normální laser, jsme agresivní rasa, takže dobrý. 50 měsíců, 40 měsíců bude trvat, to je docela blbý, dlouho to bude trvat. OK, tahle flotila je kde? Ta je, se blíží k Abakonu, to je fajn, trošku to zrychlíme. A takhle, kdo se nudí mimochodem? Tři všichni se nudí, do prkínka. Já bych rád stavil, já tady mám spousta nepostavených tělen z těch věcí, jenže já potřebuju šetřit trošku minerály, i když teď už ne, dobrý, teď už ne, teď to máme tak nějak v pohodě, takže vezmeme konstrukční lodě, kterou mimochodem bych asi potřeboval postavit další, takže, ne, tady jsem postavil další, ok, mám tři, už mám, tři mám, dobrá, výborně, takže vezmeme, jo, to jsou třikrát, tři a tři, to není moc dobrý, ale to nevadí, pojď sem, postav tohle a kde máme tu další konstrukční loď, ty jsi zde až, kde je tahle,
Oh, postav šestkovej. Ideální. Protože za každou tu stanici tady, kterou postavíme, třeba já nevím, tady máme nějaký stanice, tak ona nám žere... Je to tady? Tady to asi nebude, co? Ok, to bude... consumed stations. Stanice nám žerou, pokud to nezměnili, tak každá taková stanice by měla žrát jeden energy credit. Jo, takže musíme zase dávat bacha, protože mám jenom plus 2. Mám sice 2200, ale to může být hnedka pryč. Dobrá, to zrychlíme. Já potřebuju velkou produkci minerálů a kompenzovat taky ty energy kredity. Hele, měsíc byl a projevil se nám trochu ta tradice, co jsme odemkli, tu prosperitu. Tak. Tahle planeta bude zakolonizovaná, to je super. Flotila se nám opravuje. Myslím, že? Ano, opravuje. Tak, máme kolonii. Jo, on je to rozdělený, protože to je jiný sektor. Ah, ok. Frontier sektor, Amatuna sektor, ok. Tak, Andak, planeta Andak. Máme tam naše Sorany akorát, dvě populace. A vidíte, že nic nedo... Žádná populace se ne... Vodí tam automaticky jdou jastůni. Oh! A oni se tam přestěhujou, nebo tam vzniknou prostě? Populace jsou furt dvě, takže tam vzniknou. To je zajímavé. Počkej, fakt. Zkusíme. Ok, to je takový zajímavý. Dobrá, 34. Tady máme, tady pětkovej minerál. Pětkovej minerál a trojkovej. Ty stavíš ještě, dobrá. Pojď sem. Nebo ty toto. Tak. Já nechci, já chci co nejvíc ušetřit. Počkej, tohle mám neprozkoumaný. Kde mám průzkumnou loď? Zde. Ale tady pozor, tady máme ještě tohle. Potřebuji průzkumní lodě zaměstnat. Takže počkej, teď vezmeme průzkumní lodě. Talenta loď je... sedmičková anomálie, to nebude dobrý. Ale můžu zkoumat tady. Výborně, to nám hezky jde takhle dostracená. Další vědecká loď je zde a ty máš tady další anomálie a další soustavy. To je hezký, tady takový slepý rameno. Musíme ubránit tyhle tyhle soustavy, ten Girtap a Trish. Jako tady máme planetu, no. Jako ideálně Rim a Torom, protože tady je přístup sem. To je nová frakce, nebo je to ty neutrální? To je frakce, to je normální ten, ok. To je normální nepřítel. A tady jsou tělenství, to jsou roboti, myslím, že. Nejsou to roboti, ale to Hive Mind, Collective Consciousness, ok. Ty nás nemají moc rádi a mají Overwhelming Fleet, Superior, mají všechno. Když se podíváme na další kontakty, nikdo nás nemá rád, mimochodem. Ti vedle nás jsou ty Janary, Janary Interplanetary Hegemony, tak ti nás úplně nesnášejí. A to jsem jim vrátil, jsem našel trosky lodi, bylo tam spousta minerálů, mohl jsem si to nechat, já jsem jim to vrátil a stejně nás nemají rádi. Mají flotilu lepší, já čekám, až budu mít případně nějaký... až budu mít destroyery. Já potřebuji destroyery. Co tady mám? Někde to něco odemykalo. Kam se chceme rozšiřovat teda? Tak pojďme sem, to nás bude bolet tohlensto teda. Co se sprawlu týče, to je hnus, ale nedá se svítit. 266 minerálů, já potřebuji taky šetřit na věci na těch. Stabilita 61, to je krásný. To je ta genová klinika, to tam docela. Vidíte to? Slerpanoři, těch už je... Kolik? To mají trošku tak jako divně udělaný, že vy vidíte 8 populace, 8, což je celkem. Z toho Soranu je 6, jasně. Mířím na tenhle část koláč, na tuhle část koláče. Ale když bych zamířil sem, tak bych rád, aby mi to ukázalo, kolik je tam těch slerpanorů, a když sem, tak kolik je tady těch jastůnů, protože to vypadá jak 1 a 2 a 6, ale to je dohromady 9 a já mám 8 populace.
nevím, je to nějaké podivné. A nebo tomu nerozumím, což je pravděpodobnější. Hele, anomálie 150 physics nám dala, to je krásný. Vědec Bretin nám tady vylevloval, ty jedeš dál, to je super. Vědec tenhle ten je... Počkej, ty jsi zkoumal anomálie nebo co děláš? Nic neděláš. Tak počkej, tak pojď prozkoumat tohle, jestli tady náhodou nejsou planety. Tamto si můžeš nechat na později tu anomálii. A ty jsi tady a tady nás čeká ještě jedna anomálie. Okay. Tahle planeta vypadá docela dobře. Ta planeta, tahle soustava 2.6, to je fajn, to bych docela i bral. Uvidíme. Flotila byla vylepšená. Výborně. Tak ji pošleme sem. Na Takhvan bojovat. Aby nám admirál Christian získával nějaký zkušenosti. Tady máme mimochodem 5 krystalů. Wow, to by super. Planeta. Arctic. To je mi k ničemu, protože já mám suchý planety. Tak, jsme se rozšířili zase trošičku. To nám zvedne sprol, to je nemilé. Máme 3 ještě základy, můžeme dělat. Dobrá. Tyhle jedou. Tak, 588. Já potřebuji udělat nějaký ty. Nějaký... energy kredity a minerály uděláme. Hele, tady to uděláme všechno. Hele, víš co? Udělej to všechno. Ne. Počkej, jsem zrušil ty předtím a tak za 300 všechno to udělej. Jsem zrušil to všechno a dal jsem jenom zbytek. Tady mám ještě 2 korvety, teda nám tady sídle jen tak. Hele, já když mám tolik, Aloise, já bych mohl postavit aspoň ty platformy tady, mimochodem. To by šlo, budou žrát teda nějaký věci, ale to nevadí. Takže tady na těch našich kontaktních základnách postavíme nějaký platformy. To by nebylo vůbec blbý asi. Mohli bychom zřejmě... Kde mám vědce? Tady. Ty děláš co? Zkoumáš. Dobrá. Další věci mám tady. OK. Přemýšlím, jestli tady bych udělal... Už jsme se setkali, tady jsme se setkali, kdo to je? Améby, výborně. Ne, anomálii zatím nech, anomálii. Kde jsme se setkali? Dřív, oni se tady objevili améby. OK, bude bitva. Exploze na nebesích, 20%. Inspired Cyan Recruits, modifier, giving each effects. Rychlost anomálie, rychlost výzkumu anomálie plus 20% a plus 20% rychlost průzkumu soustav. Super. Tak, hele, nám tady spí ale konstrukční lodě, to zas tak super není. Takže máme docela dost toho. Máme docela dost minerálů. Tak to tady postavte všechno. Tak, tady se bojuje. Mně se teďka už nechce posílat tu flotilu zpátky na opravu, takže bohužel v dalším souboji přijdeme asi o nějaký korvety, což není dobrý úplně. Kapitán Sarmon, velící důstojník lodě Necro Unending Sleep, nekončící spánek, sloužil s výsluhami nebo s podstami nebo něco takového během nedávného souboje. No prostě z něho bude admirál. Z něho je admirál, to je krásný. Admirál Sarmon. Senzor range plus 1, hyperland detect sublight speed plus 10, emergency FTL damage risk minus 15, takovej, nemá žádný bojový, čistě bojový schopnosti, ale takový ty vedlejší, řekněme, schopnosti ty má. Tak, pojď sem, pár korvet je tahle těžce pocuchaná. Má smysl zachraňovat jako v korvetu, jak se jmenuje, a ono to je tady. Dobrý, zachráníme ji. Řekl jsem, že ji zachráníme. Ostatní mají pocuchaný hlavně štíty, tahle má trochu pancíř, ale to je v pohodě. OK, zachráníme ji. Tak, pojedeš
se opravit do loděnic. Dobrá, tady nahoře by to chtělo postavit nějaký loděnice, taky abychom furt nemuseli jezdit na Abakon mimochodem. A zde by to chtělo postavit nějaký loděnice. Já plánuju tady minimálně určitě nějaký loděnice. To by rozhodně asi stálo za to. Přemýšlíme si vědce koupit, postavit další loď. Teď otázka, jestli budu stavět tady a tady základny, tak to máme dvě a já mám maximum možný jen 6, takže to ještě jedna zbývá, jestli nepostavit tady na Fatisu u planety základnu a pak budu potřebovat ještě na severu určitě tady někde, buď to tady na Afrisu nebo tady na Faltusu, spíš na Afrisu asi, a pak tady na Takvanu budu potřebovat další. Au, tohle není nějak propojený. Možná tady je to nějak propojený. Ale tohle není propojený s tímhle. Tyjo, jestli tohle je... Ne, jestli tohle je čistě slepá větev. Tak to je božský. To budeme mít úplně nádherný místo tady. Uvidíme. To musím probít se sem a prozkoumat to. Dobrá. Tady stanice mají... volný tohle sto. Co bych tady mohl postavit mimochodem? To je kde? To je Astinda. To je tady. No, Disruption Field Generator, minus 20. To jsou obrané stanice. Co jiného tam můžu stavět, že jo? Tam postavíme tohle. Dobrá, tady máme část výsadkový flotily. Dobrá. Minus 3 energy credity. Co ty děláš? Zkoumá, ale nějak pomalu. On tady spousta věcí, OK. Ale nic. Postavíme ještě jednoho vědce. No je problém, že vezmu... Musím najmout ještě vědce jednoho a ono to bude stát energii. Máme pěkně blbý vědce. Žádný dobrý věci tu nejsou aktuálně. Tyhle brát nebudu, ty už jsou vylepšený. Vezme toho nejmladšího. Hoven, OK. To byl guvernér, než jsme ho přejmenovali mimochodem. Teď je z jeho bouci. Konstrukční loď na Toromu. Co planety? Co ta kolonie? Dvě populace. Construction venture completed. Tady bych potřeboval, tady je housing jednovolný. Tady budu potřebovat určitě City District postavit. Takže to postavíme rovnou, dokud máme minerály, než na to zapomenu. A na Fatisu, 60 stabilita, 3% kriminalita, super. Populace jsou tu, 8 populací, to je nádherný. 2 housing, budeme potřebovat housing ještě vylepšit trochu. Ale to bychom mohli vylepšit už, nebo vylepšit, to nevylepšíme, ale... vykompenzujeme generátorovými distriktama, protože ty přidávají jak 2 housing, tak 2 pracovní místa. Takže Smajla vědec nám vylevloval na 5. úroveň. To je první level 5, myslím, že Smajla je první. Dostane malé bezvýznamné plus. Tenhle náš vědátor. Nový archeologický naleziště, kde? Tady. Jo, to je tady. Ulrika. Tak, hele, počkej, loď je dokončená, přiřadíme Hovena. Hoven nám pojede zkoumat... Přemýšlím, jestli ty vnitřní, ale asi ne, já chci co nejvíc tady ven se podívat. Nejradši se koukám co nejvíc ven a pak až objíždím ty vnitřní věci a zabírám to, protože... to byla ta flotila odsaď. Počkej, tak já potřebuji ale zabrat i tohle. To se vezmeme tuhle loď. Smilovou loď pak vezmeme na tohle sto. Musíme rychle, on to zabírá. Ten Takvan musíme primárně zabrat potom. OK. Hele, tady máme jednoho nezaměstnanýho. Teď já nevím, jestli ho poslat na jinou planetu kvůli rozvoji, anebo ne. Těch planet, ale asi ještě ne. 5% kriminalita, ta by měla klesat, ne?
máme jastůnů téměř polovinu, to je fajn. Postavil jsem další Chamber of Elevation, což je dobrý stavit asi na těch nových planetách taky mimochodem, protože ono to přidává amenities. Ono to teda spotřebovává spotřební zboží, no, takže to je taková jako nevýhoda. Zatím tady nebudeme posílat odsaď tu populaci, protože za chvilku se nám odemkne další slot. Takže to tady necháme a přemýšlím, jestli udělám housing district spíš. Na to já na to nemám minerály. Já teďka nemám na žádnou budovu minerály, tak to nemusím řešit. Tak to je ideální, to bude řešit mé budoucí já. Tahle flotila je poškozená trochu, ale to nevadí. Civilní lodě se nudí, tahle vědecká loď se totálně nudí. Počkej, víte co? Když ty se nudíš, ty pojď zkoumat tohle. A ty se na to vykašli a pojď prozkoumat rychle tohle. A ty Smajla pak bude zkoumat tohle. I když jak je na tom Smajla? To má za chvilku doskoumaný a on je blíž, určitě ne. To je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 skoků. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 skoků. To je úplně stejný. Tak nic. 1, 2, 3, 4, 5, 6 dokonce. To je rychlejší. Okay. Tak jo, to by bylo fajn. No a tady nemáme třenice, no. Tady máme hold třenice s touhle rasou. Tady mají Elgateu? Nebo to je gateway normální, okej. Okay. Dobrá, ty bys mohl teda zatím možná ty anomálie tady doskoumat. Smilo. Ty jsi doskoumal tohle, tady planeta, ale to je 20ková Arctic, to je smůla. Další, ne, kurátoři, ok, kurátory jsme našli, to je dobrý. Pak prozkoumej tohle a tohle a tohle, pak ti další příkazy zadáme. Tak. Chceme zabrat tohle, ten Bicool. Bicool. No. Oh, Mining Corps. OK. To jsou těžařský drony, to je v pohodě. To zničíme. Dobrá, tak pak jeď teda takhle, jeď. Pošleme tam pak flotilu, až se uvolní z Takvanu. Zatím tam musí hlídkovat. Star Patterns, jezdné vzory. Speciální ten projekt, ale já tady bych chtěl mít tady, počkej, já tady mám Debris. Mám nějakou volnou konstrukční loď, mám. Tady máme Debris? Tady máme Debris. Počkej, to dělají vědci, ale Debris, ne konstruktoři, že jo? Jo, to dělají vědci, sakra. OK, jsem myslel, že to dělají konstruktoři. A může něco dělat? Některé special projekty můžou dělat i konstruktoři, ale nic tady nemáme. Tak nic, no tak stav, potřebuju energy kredity, spousta jich. Já mám jenom malý ty. Malý stanice, no to se nedá nic dělat, no. Já mám málo ještě ke všemu minerálu. Tak. Narazili jsme na ten prstencový svět. Oh shit. Počkej, to je rasa? Nebo to je... On screen. Welcome to the sanctuary, sapient. Rasista. Tohle plně automatické zařízení bylo založeno před 74 miliony 605 tisíci cykly, blablabla, to serve jako přírodní rezervace? Asi. Abychom ochránili tyto křehké biosféry, přístup k našim zařízením je omezen. Nepřibližujte se k tomuto zařízení za žádných okolností. Naše senzory ukazují známky civilizace na vašem prstencovém světě. Kdo to vytvořil s Bohem?
Všechny druhy přítomné v našich biomech byly důkladně katalogizovány, když byla poprvé tohle útočiště založeno. Záznamy indikují, že žádný z nich nevykazoval známky inteligence přibližující se jak se přeloží sapiens? Nevím, prostě jako nám, vyvinutým druhům. Vaše senzory se musí mýlit. Okay. Kdo to vytvořil? Toto zařízení bylo vytvořeno Ximio. Ximio to vytvořil během 412 cyklů. Jasně, to už víme, to číslo. Poslední zaznamenaná návštěva plavidla Ximio se odehrála před 67 miliony lety, nebo cykly. O to data nejsou žádné záznamy o návštěvě Ximio plavidla. Máme 38201 neúspěšných pokusů neautorizovanými plavidly o přístup do našeho zařízení. Nepřiblížíte se ze žádných okolností. OK. Pleasant day, sapient. Příjemný den. OK, a kde to je? Oh! Sanctuary, to je tady. Wow! Takže jdeme zpátky. Takže to znamená, že tady stavíme... musím tady stavit základnu? Přes tohle nikdo neprojede, ne? Počkej, ale mají FTL blokátory. Kolik to je síla? Celkově, to tady nepíšou. Můžu to celkově... Ono to nespočítá. Shit. No, přibližně, by oko. 5, 10, 15, 20. Dali dalších 10, takže 30 tisíc a tohle řekněme dalších... Takže celkem tak 40 tisíc síla. OK, to dlouho nikdo neproletí. Za předpokladu, že mají FTL inhibitory, protože vy to můžete proletět boom, boom a boom, obletět. A neviděl jsem tam FTL inhibitory, takže já tady pro jistotu postavím základnu. Pro jistotu. A tahle vědecká loď teda může jít na anomálii. Dobrá, tak jo, tak to jsme odhalili teda zajímavé věci tady. A kdo se ještě nudí? Přihlašte se. Přihlašte si, kdo se nudí. Ty se nudíš. Jsi by se nikam neposlal, co? Tyhle, tak pojď zkoumat tohle, kámo. Pojď zkoumat tyhle ty soustavy. Tak, výpordelně. Jo, a já potřebuju další, ale energy credit, ty soustavy. Ty stavíš. Kdo z konstrukčních lodí se nudí? Ty se nudíš. Pojď mi postavit tohle. A ještě se nudí jedna konstrukční loď, tady. Dobrá, hell, society výzkum. Co jsem měl za výzkum? Předtím. Okej. My tu máme odemykání nějakých blokovaných políček. To teďka nepotřebuju. Administrativní kapacita 5%. To se mi docela hodí upřímně, protože máme fakt těžký sprawl. Takže to vezmeme. Se nedá nic dělat. Populace byly nekrofágovány, to znamená tři jastůni, tady byla půlka téměř, byly změněny na sorany. Máme tu stále jednoho nezaměstnaného, máme tu jeden housing, máme 500 peněz, já vytvořím city district, to nám zvedne housing, vytvoří pracovní místo a tím to bude pro dnešek všechno. Takže pokračování bude opět na streamu. Pokračování tam bude ve čtvrtek, což je zítra od 19, pokud se chcete přijít podívat. Pokud ne, tak očekávejte další díl zase někdy pravděpodobně v pátek nebo v sobotu. Uvidíme, jak to budu stíhat. Nicméně, pro dnešek je to všechno. Já vám tak moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video. Pokud se vám líbilo, tak dejte like nebo třeba komentář dolů. A já se budu těšit zase na příště. Tak čau.